pivovar Bernard z Humpolce vaří už více než 32 let pivo po svém, bez pasterizace, z nejčistší vody, z vlastního sladu a kvasnic. To vše uprostřed lesem provoněné Vysočiny. Díky tomu vytváří pivo Bernard harmonii vyvážené hořkosti, lahodné plnosti a chmelové vůně. Oceňují to zákazníci i experti z oboru po celém světě. Celou dobu tak trochu usilujeme vytvořit kultovní značku, oblíbenou nebo lovely brand, nebo jak to budeme nazývat. Ale především jsem přesvědčený, že vaříme skutečně dobré, poctivé pivo a lidi to poznají. V Bernardu jdou vytrvale za svým snem vařit to nejlepší, poctivé pivo. Trvale proto investují do zvyšování kvality. Aby se firmě s miliardovým obratem stále dařilo, tomu výrazně napomáhá software od společnosti Karat. S Karatem spolupracujeme spousty let. Skutečně to bude 20 let. Máme, myslím si, výborné vztahy a když něco potřebujeme vymyslet, zprocesovat a podobně, tak je to nejenom v rovině pracovní, je to už i v rovině, bych řekl, přátelské. Pozice podsládka skýtá to, že já vlastně připravuju stáčecí dávky pro lahvovnu, to je jedna část, stáčecí dávky pro kegárnu, stáčírnu sudů. K tomu nám samozřejmě pomáhá velice Karát, který nám vyvinul super program, do kterého my si to zadáme den dopředu, můžeme i dva dny dopředu zadat a na té jednotlivé stáčírně to vidějí a podle toho jedou ty jednotlivé dávky. Analyzujeme stupni suroviny, i vodu, slad a pak hlavně to pivo. A to v průběhu celého výrobního procesu. Karát se mi začal líbit. Hlavně jsou tam moc fajn lidi, s kterými ráda pracuji a musím říct, že přicházejí ještě s lepšími řešeními, než já mám vlastně představu. Rodinný pivovar Bernard ročně vyexpeduje asi 400 000 hektolitrů piva a tento výstav celý projde tímto expedičním skladem. Čtečky umí načítat čárové kódy až na vzdálenost 6 metrů. Tej čtečce běhá klient informačního systému Karát. Zjednodušilo nám to hlavně dohledatelnost výrobků, protože máme přehled o všech šaržích vyexpedovaného piva. Protože někteří naši zákazníci vyžadují různé druhy zboží na jedné paletě, tak systém dohledatelnosti od firmy Karát nám umožňuje seskládání takzvané nehomogenní palety a i v těchto případech umíme každý z těchto výrobků dohledat až ke koncovému zákazníkovi. My vlastně máme restaurační systém, který zaznamenává veškeré transakce, veškeré pohyby, prodeje a vlastně automaticky všechno překlápí do účetního systému, do Karátu. V restauracích a hospodách, kde se čepuje Bernard, si můžete naskenovat QR kód, který vás přesměruje na stránku, kde vlastně můžete hodnotit aktuálně pivo, které jste právě vypil nebo které pijete. Tyhle informace také se združují asi ze všech těch hospod, to všechno jde do Karátu jako do hlavního programu. Karát vám pomáhá zvukovat veškeré informace o těch zákazníkách a zároveň je i dál distribuovat, když potřebujeme do našich nějakých výkazů, aby jsme sledovali ekonomiku, potažmo pro úsporu administrativy, aby se nemuseli předchystávat hlavičky, vytahovat veškeré platnosti smlouvy od do, tak veškeré tyhle ty informace my schraňujeme v Karátu a dokážeme s nima potom disponovat tak, jak potřebujeme. Pro mě je tou největší devizou pružnost Karátu, flexibilita toho systému, to, že ten tým programátorů a analytiků, kteří k nám jezdí, znají nás jako firmu a umí ten systém samozřejmě po konzultaci a na základě nějakých požadavků od našich uživatelů, tak jej umí upravovat nám na míru. Procesy v Bernardu známe, já si myslím, že za tu dobu velmi dokonalé, a strašně to ulehčuje práci jak nám, tak lidem z Bernardu, když nám zadávají nějakou novou práci, tak nemusí vysvětlovat dokola, jak to funguje. My to známe, jsme s Bernardem zžití, jsme skoro jedna rodina, bych řekl. A ty vztahy jsou velice nadstandardní. Pro nás je Bernard velmi významná společnost, protože
Bernard se neustále rozvíjí. A tak, jak se Bernard rozvíjí, tak se rozvíjí karát, který tady používají.